Takže čau lidi, já zvídám u našeho videa z mého kanálu. Dneska tu máme zase pár nový doby Bravo Stars. Natáčím tady v Houdě. Už nevím, kde jinde natáčet. No a zahrneme si duo. Tak jo lidi. Teď hraje se mnou Asuka Has Kuak 5-5. Dobré. Jinak zase jméno. Lepší mechanikou. I když natáčím na kanál Quadro, ale nechám si vám i tak. No, jdiš, ne, počkat. Jo, někdy porazím, já si bar dvě. Takže jsem umřela, nebo umřela, nebo co s tebou, takhle. A tak tam je už pevná. Už je takový rozbitější, dobrý. Sakry, ono umřel, jak tu? No. Se toho moc rychle opřelo. Dobrý. Tak a je, tak počkat, hlavně, aby mi nechytl ten kouř. Pozor. Jo, tak pojď kamaráde. Tak jo. Ne, tak to je špatný. Dobrý teda. A je. Já si zase všechno pokazil sám. Lidi, tak to možná prohrajem. Ne, neprohrajem. Tak jo, a teďka rychle toho jeho spoluhráče. Dívej, no tady. Teď musíme ho rychle zabít, než se... Ne, rychle. Už se nebohy zase odsvědne, jo. Super, vidíte, to byla taková menší krátká hra, takhle to budu natáčet. Pokusím se skoro každý den, jsou to prázdniny, nevím, jestli dokážu každý den, jo, jenom typuju. Tak super výhra, no. No jo, lidi, tady jsem velikolíba zachtěla jako odběr, no a u dalšího videa, čau.